Projekce filmu Dobré víno a k tomu vybrané speciality přímo od francouzského kuchaře. Taková atmosféra byla připravena v prostorách kina Royal. Jsme se inspirovali ve světě trendem cinema cuisine, což znamená, že jdete do kina a zároveň u toho si můžete zažít kulinářský zážitek. To spojení těch dvou věcí najednou dělá tím večer vlastně unikátním. Vstřícnost občanům prokázala i městská část Praha 1, kterou tuto akci finančně podpořila. Diváci si tak mohli vychutnat nový zážitek. Ne, nikdy jsem nic takového nezažila, nikdy jsem o tom neslyšela. Takže teďka poprvé, premiéra. No, ještě jsem nikdy nic takového neabsolvovala, jak jsem to chtěla vyzkoušet. K francouzskému filmu Pěna dní bylo připraveno i stylové tříchodové menu, které se podávalo během promítání. Diváci tak mohli ochutnat opravdové lahůdky. Druhá věc je typický francouzský hovězí bourgondský s pečenýma bambáma. Tam jsou mekví celé, hovězí maso krásný. To je klasický na víně. Zájemci se mohou taktéž těšit 16. dubna na španělský večer nebo 18. dubna na pravou Itálii. David Vilček, Televize Praha.